Hned druhý den jsem řekl Salierimu, co se stalo teda. Neříkal jsem mu, že jsem spal u Sáry. Ale že se v jeho čtvrti usídlila banda hejsků, který dělají bordel a připadají slušní lidi. Dona Salieriho to pěkně rozčílilo. Cože, v moji čtvrti? Jak se mohli vůbec opovážit? A ještě navíc přepadnou ženskou, která se nemůže bránit. Nestalo se Sáře nic, Tome? Ne, pane, ta je v pořádku. Postaral jsem se o ní. To je dobře. Proč mi Luigi nic neřekl? Mohli jsme to vyřešit hned? Nestrpím, aby nějaký podělaný hejskově přepadali lidi v mojí čtvrti. Co by si potom každý mohl pomyslet? Platím Salierimu ochranu a on vůbec nic nedělá. Ne, musíme s těma parchantama zatočit a naložit jim, co se do nich vejde. Já se o to s Tomem rád postarám, pane. Co si to kurva ty parchanti o sobě do prdele myslej? Že je to tady nějakej zasranej lunapark nebo co? Vlastnoručně těm hovadům rozstřílím prdel na snačky. Pauli, klid. Nikdo nebude nikoho zabíjet, rozumíš? Nechci, abyste je zabili. Chci, abyste jim dali ponaučení. Abyste jim zpřelámali všechny kosti v těle a nechali je ležet na chodníku v kaluži vlastní krve, aby do konce života museli ty parchanti jezdit na kriplkáře a slintali si na košili, aby se malé děti smály jejich sešívaným ksichtům, aby prostě každej do konce jejich života viděl, co se stane, když někdo dělá v mojí čtvrti bordel. To zní zajímavě, pane. Jo, to vůbec není špatný nápad. Budeme muset zjistit, kde se usídlili. Mohl by to vidět tlustej Biff, co vždycky stojí na náměstí v čínský čtvrti. Zajděte za ním a zeptejte se. A až na to přijdete, puste se do nich. Svolněte se, pane. Teď mě nechal samotě, potřebuji si něco promyslet. Zdravím vás, oči. Tak, co to bude dnes? Potřebovali bychom pořádně zmlátit pár týpků, Vinci. Na to budou asi nejlepší tyhle parádní pálky. Na týhle je dokonce podpis nejlepšího hráče ligy. Nekecej, tomu jsem vždycky fandil. Fakt je to pravý? No, kdyby byl upřímný, tak není. Ale když s tím někoho práskneš do ksichtu, určitě se tě na to ptát nebude. Pro jistotu nám dej taky nějaký bouchačky. Člověk nikdy neví. Moje řeč. Měl bych tu tyhle Colty 1911. Jsou to parádní automaty. Díky, Vinci! Měj se! Tome?
Nazdar, chlapi, já jdu kšefci. Nazdar, ty tlustej bastarde. Potřebujeme jednu malou informaci. Po co běží? V naší čtvrti se usadil gang chuligánů a otravují život slušným lidem. Měli dokonce nějaký nekalý úmysly s Luigiho dcerou a nebej tady Toma. Kdo ví, co by jí udělal? Potřebovali bychom vědět, kde se scházejí, aby jsme jim mohli vyřídit zkaz od Dona Salieri. Máš sakra štěstí, Pauli, že se ptáš zrovna mě. Vím, o co běží. Pár lidí už s nima mělo nějaký problémy a říkali mě, že se scházejí ve starý service station na nábřeží. Poblíž Teranova by. Je to kousek odsud. Dá se tam dostat takovýma postranníma dvířkama přes dvorky. Pozdravuje i ode mě, Pauli. Díky, Wife, máš to u mě. My už musíme jít. Jasně. Mějte se, chlapi. Myslím, že jsme na místě. Tak jdeme na to. A pamatuj si, Tome, žádný střílení. Don Salieri. Tak pojď, rád si ten pozdrav poslech. Přijdi sem rychle! Cípni! Máte ti všechny zuby? Děkuju. Ještě, že jste se ukázali. Konečně s těma grázlama někdo zatočí. Policajti ani nehnuli prstem, protože jeden z těch chuligánů je prej synáček někoho z radnice. Thank you.
O co se tady jako snažíš, frajere? Právě se snažím vykopat tvou zasranou prdel z týhle čtvrti, skurvenča. To jsou nějaký zasraný mafiáni, Johnny, zdrháme! Do prdele! Rychle do auta! Musíme je dostat! Běž a doraž ho! Co pak je ti ho líto? Takových parchantů ti líto být nesmí. Je sice bezbranej, ale při první příležitosti by ti vrazil kudlu do zem. Napadlo mě, co by asi tak dělala moje matka nebo Sára, kdyby mě tady takhle viděli. Tenhle už to má za sebou. Máme o starost míň. Co koukáš, jako by ti spadly hračky do kanálu? Vzpomeň si, kdo ti to chtěl včera bojet holku. Na tohle si budeš muset zvyknout. Zvyk jsem si.